Schválně jak dlouho vydrží a ten kamenný ksicht, jo. Těžko říct takhle, no. Nechci mi kus jazyk. Když to budeš ukazovat vnoučatům. To bude stačit, až to ukáže babičce, viď? Ty vole. No nemůžu. Babi si teďka přepaloval to Evu a Vaška, tak to pochopil. Přenesej cerečko a bude Kupí výběr. Nový vydání. Ty babi, podívej, co se mi tady vypálilo u toho vypalování. Best of Eva a Vaše. No tak, jako bez prdele. No přepal jsem jí. Eva a Vašek 2. Od národní koledy. Takhle v létě je to super, jo. Ale zámě... Brácha, ty vole, nechceň se mi do toho objektivu. Zámě radši Každý mi celý film. že jsem to přepálil.